No a když jsem ukázal Cubify, tak ještě druhá tiskárna, UP Mini. Když se podívám na letáček, tak je tady sice price, cena, ale ta je prázdná, zatím není vyplněná, čili to je asi těžce vývoj. Tato tiskárna zvládne tisknout mnohem větší předměty a také hezky komplikované, i když tohle dokáže samozřejmě i reprap. Tady je takový holý exemplář, kde jde krásně vidět, jak si tady ta tiskárna odebírá ten tiskový plast do trysky a tiskne. Tady máme software opět pro Windows 8, čili mohu krásně natáčet. Předpokládám pracovat i s nějakými dalšími funkcemi, ale to jim tady nebudu rušit. Zdá se, že tedy ten robot se bude tisknout asi hodně dlouho, několik hodin, takže mezi tím já se podívám ještě tady na druhý box, což už je ta tiskárna krásně zaboxovaná, čili můžete srovnat ten holý exemplář tady s tím zaboxovaným, kde už je tiskárna ze vším všudy ve hezké krabici. Při tom tisku samozřejmě to trošku zapáchá, není to jako pálení CDček, tady skutečně ten tavený plast cítíte. No.